Měň. Levo. Hit. Prosím. Levo hit. Doražen. Přišli jsme ho muže. Přišli jsme ho muže. Round start. Vracíme muže. Jeden spadí dolů to zkontrolovat. Jeden pádí dolů to zkontrolovat, no tak já jdu, no. O, tož tu TRGčko. O, dole jich být hodně moc. Ujva, ej dole jsou tři, dole tři pod naším strázem. Jenom nakoukni jako dolů unlimited, vole. A šest čílet, pořádně, pečlivě. Round start. Byl zneškodněn. Opustil jsem svoji pozici. A vydal jsem se do vlaku. Krém vlak. To jsem sundal ve vlaku. Round start. Unlimited má dobré skóre. Ano. Headshot. Nikdo nepostřihl, že se chovám jak dementi. Jo. To je největší retard. Ha. Ne, potřebu palebnou podporu vlevo. Round start. Na svíněch by šel dolů. Kílet. Pál. Round start. Přesnou snipu za kamenem na respu.